Ahoj, vítejte zpátky u Cesty Investora. Doufám, že pro vás těch 14 dní nebylo moc dlouhých. Já osobně musím teda říct, že je moc příjemný překvapení se vrátit po 14 dnech a zjistit, že ten kanál už má 190 odběratelů. Fakt super, díky moc. Co se týče dneška, tak klasicky mrkneme na portfolio update, pak v reakci na haldu otázek a diskuzí ohledně hledání akcí a budování wishlistů vám ukážu, jak to dělám já, jaký akcie aktuálně sleduju a když se vám něco bude líbit, tak si to když tak můžete přidat k sobě. Na konci videa potom zase bude prostor pro nějaký dotazy a komentáře a tak dále. Než se do toho dáme, tak tady proběhla taková malá novinka. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale Revolut vydával update. Přidali tam nějaký nový featurey, jako je dětský účet, vyhledávání nejbližších bankomatů a tak dále. Ale co je hlavní, tak to je, že v trading sekci nám začaly ukazovat novinky. Nevím, jestli jsem to teda dřív jenom nevnímal, protože Revolut nezveřejňuje nějaký seznam změn s každou verzí, ale každopádně jsem si toho všimnul až tahle týden. Podle mě je to super věc, zase další zdroj v případě, že nám něco uniklo. Je to tam dobře zakomponovaný, že když už jste to slyšeli, tak to můžete jednoduše odkliknout a když ne, tak se můžete prokliknout na tu zprávu a přečíst si. Tohle je jedna z věcí, co se mi fakt líbí. Na Revolut jsem šel primárně kvůli eliminaci poplatků a ta firma, ta apka je v podstatě na začátku vývoje. Bude se pořád zlepšovat, s každým updatem se bude víc a víc vyrovnávat normálním brokerům. A my to celý můžeme sledovat, jsme u toho. Akorát teda doufám, že se tam brzo objeví nějaký lepší dashboard, na kterém vám budu moct promítat portfolio. Aktuální hodnota kolísá okolo 73 tisíc, pasivní příjem je $100 a pořád stoupá, v průměru je to asi 200 korun měsíčně, což je ekvivalent mýho kapesného na základní škole, ale je to bez práce jako tenkrát. Navíc tenkrát mi dostat to kapesní trvalo asi 10 let, takže bych řekl, že jsme na tom celkem dobře. Trošku jsme teda ulili vodu, z nějakých minus 20%, co to bylo, jsme na necelých minus 9%, než by na tom nějak záleželo, protože příjem furt chodí. Za celou pandemii pozastavila dividendu jenom Delta, což si myslím, že je dobrý skóre, když se nad tím zamyslíte, tak je to vlastně dobře. Delta je biznis, který vlastníme a jako vlastníci je v našem zájmu, aby se té firmě dařilo. Určitě teda nechceme, aby platila investorům dividendy na dluh. Kdo sleduje Instagram, tak už ví, že od poslední epizody jsem kupoval Reality Income Corporation a společnost GAP. To první je super stabilní realitní společnost, co se specializuje na pronájem komerčních prostor, myšleno fitka, trafiky, divadla, obchody s potravinama a tak dále. Dividendu zvyšují už 26 let v řadě, bez přestávky a navíc ji vyplácejí měsíčně, což se krásně hodí pro to naše dividendové portfolio. Druhá společnost je teda GAP, symbol GPS. Většina z vás už to asi někde slyšela, je to společnost, která po celém světě prodává oblečení. Když se podíváte na nějaký ukazatele, uděláte si nějakou analýzu, tak asi zjistíte, že to nebyl úplně dobrý nákup, je to pravda. Je to dost riskantní pozice, cena tam prostě v jeden den výrazně spadla, já jsem si toho všimnul, tak jsem v rychlosti sjel nějaký novinky, zjistil jsem, že asi během 14 dnů má otevřít více než 800 obchodů. A vzhledem k tomu, že má i slušnou dividendu, která teda vůbec nemusí být stabilní, ale prostě jsem vsadil na to, že to vyroste. Teď po 14 dnech se ukazuje, že ta úvaha byla dobrá, vyrostlo to asi o 8%, ale neplánuju nějak přikupovat, rozšiřovat tu pozici. Na větší pozice tady máme lepší společnosti. Když budete mít čas, tak na ně mrkněte a nechte mi v komentářích nějaký názor, co si o tom myslíte a uvidíme, jak se to vyvine dál. Tím bych přešel k hlavnímu dnešnímu tématu a to je můj watchlist. Je to strašně zajímavá věc, že vlastně já když jsem se do investování pouštěl, tak jsem chtěl kupovat úplně všechno a výsledek byl, že jsem ty watchlisty musel často ještě promazávat. Řada z vás je teď na úplně druhé straně tohohle spektra a vlastně kromě nějakých svých favoritů nebo doporučení, co třeba vidíte na tomhle kanálu, tak neví, kde hledat další akcie. Pojďme teda první mrknout na to, co je to Market Screener. Je to funkcionalita, skrze kterou můžete hledat, třídit a filtrovat akcie. Většina dobrých nástrojů, které na internetu jsou, který jsem mi tady zmiňoval, tak nějakou svoji formu screeneru má. Já používám už několikrát zmiňovaný marketscreener.com, tam si rozkliknete screeners a můžete zadávat parametry. Můžete taky využít přednastavený filtry, je jich tam spoustu. Co nás jako dlouhodobý dividendový investory bude zajímat, jsou asi oversold stocks,
to jsou v podstatě firmy s největší slevou, ale bacha na to, proč ta sleva tam je, jestli jim už nekončí doba trvanlivosti. Top Investor Rating a Top Consensus Rating, to jsou zase v podstatě akcie, které analytici vyhodnotili, jakože dlouhodobě půjdou nahoru. Otevřu se tady třeba Oversold Stocks, kdo by nechtěl slevu, že jo? A vlevo můžete postupně upravovat parametry. Kapitalizaci dáme nad 5 milionů, protože malé společnosti jsou zbytečně riskantní. Pokud chcete specifický sektor, můžete vybrat sektor. Obecné hodnocení, fundamentální hodnocení, tam můžeme nastavit třeba jak vysoký dividendy chceme a tak dále. Potom, co si to zadáte, tak se vám vpravo ukáže list akcí, co ty podmínky splňujou. Ty pak postupně můžete rozklikávat a když vám nějaká vyhovuje, tak si ji přidat do watchlistu. Tohle je samozřejmě hodně zjednodušený způsob a měl by do toho proudit informace z řady dalších oblastí, jako jsou různý doporučení, vaše analýzy, konkurence, firem, který vlastníte nebo chcete vlastnit. Tímhle způsobem já jsem nějak postavil svůj watchlist, ten udržu na stránce Seeking Alpha a mám ho rozdělený na 3 úrovně. Jednička to jsou akcie, které už vlastním nebo jsem vlastnil. Podstatný asi je, že v téhle sekci mám zapnutý e-mailový notifikace. V případě, že už jste začali investovat, tak doporučuji udělat to samý, protože pak vám krásně na mail budou chodit všechny novinky a zprávy ohledně té vaší společnosti a reálně to vypadá nějak takhle. Na e-mailu mám udělaný filtr, kam se mi zařazují všechny tyhle zprávy a každý den, nebo každý pracovní den to jenom projdu, případně rozkliknu, co mě zajímá a tím jsem v obraze. Dvojku mám nazvanou Soon a tam zařazuju akcie, které sice ještě nevlastním, ale myslím si, že jsou dobrý, myslím si, že bych je chtěl vlastnit a čekám na příležitost, abych je koupil. Trojku jsem si nazval Buffer a tam je prostě zbytek. Akcie, který mi někdo doporučil, který mě někde zaujali, který mi v nějakou chvíli, v nějakou dobu přišly dobrý a prostě nechci je zapomenout, ale aktuálně mě až tolik nezajímají, takže ty schromážďuju tady. Když potom nakupuju každý ten týden, tak se první dívám do jedničky, jestli nechci rozšířit nějakou pozici, potom se dívám do dvojky, jestli nechci přidat nějakou novou pozici do portfolia, a v případě, že ani v jednom nenajdu dobrou příležitost, tak se přesouvám do trojky, kde hledám nějaký další příležitosti. Já to takhle pomalu projedu a když budete chtít, tak si můžete to video pozastavit, případně si něco opsat, prohlídnout si ty firmy a tak dále. Tím bych asi uzavřel ten watchlist, dneska je kratší to hlavní téma, ale říkal jsem si, že tohle je věc, která by pro spoustu z vás mohla být zajímavá. Nechte již tak v komentářích, co máte ve watchlistu vy a já se přesunu k otázkám. První otázka je, proč jsem si vybral Realty Income Corporation oproti Simon Property Group, která má větší slevu a větší potenciál na růst. Obě společnosti jsou podle mě dobrý, zrovna tyhle dvě, alespoň u mě, stojí na vrcholu toho REIT sektoru. Důvod, proč jsem si vybral Realty Income, je, že celkově vyhrává výkonnostně v tuhle dobu, jak v růstu, tak v profitabilitě. Je pravda, že SPG hodně padlo a díky té slevě je tam větší potenciál na hezkou dividendu i růst, ale důležité je si uvědomit, proč to padlo. Když se podíváte na jejich portfolia, tak Realty se soustředí spíš na samostatné objekty, zatímco specialita SPG jsou nákupní centra. A s ohledem na tu pandemii, na tu aktuální situaci, kdo bude víc asi trpět. To jsou prostě ztracený zisky, zavřený obchodní centrum je ztracený zisk, který ty společnosti nikdo nevrátí, jo? Takže shrnutí, obě jsou dobrý, SPG časem asi taky koupím, ale Realty mi teď v této situaci přišlo jako lepší nákup. Druhá otázka, neznáš nějakou podobnou aplikaci Holdu i na App Store, díky za odpověď. Když jsem tenkrát na ten komentář odpovídal, tak jsem o žádný nevěděl, ale nedávno mi kamarád doporučil aplikaci jménem MyDividends. Ta je zadarmo dostupná na App Store, tak jestli máte někdo iPhony, tak ji prosím zkuste, dejte vědět, jak funguje, mně z obrázku připadá docela OK. Další otázka je, jak PE ratio může jít do mínusu. Je to ukazatel, který hodnotí společnost porovnáním ceny akcie s aktuálníma výnosama. To znamená, že pokud společnost výnosy nemá, tedy ztrácí peníze, tak je ten ukazatel v mínusu. Teď se s tím asi setkáte častěji než kdy jindy, protože spoustu firem bylo x měsíců mimo provoz. Kde získáváš informace, respektive kde se vzděláváš? Na to se těžko odpovídá, je to fakt všude, kde se dá, nedokážu říct jeden dobrý zdroj, kde by se z vás stal investor. Teda kromě tohohle kanálu. Každopádně web Investopedia je dost dobrý a pokud bych měl doporučit knihu,
tak by to byl inteligentní investor od Benjamina Grahama. Každopádně plánuju udělat video na knížky o investování, tak to pak rozvedu víc. Je investování přes Revolut safe? To jsem tu otázku hodně zjednodušil, každopádně odpověď je ano. Revolut operuje na bankovní licenci, je podobně jako banky i regulovaný finančníma autoritama jako je SEC nebo FINRA. Vaše portfolio je pojištění až do půl milionu dolarů, takže si myslím, že jsme skutečně všichni safe. Pokud třeba někdy překročíme ten půl milion dolarů, což je teda asi 12,5 milionu korun, tak potom bude čas třeba zvážit, jestli nepřejít na bezpečnějšího brokera. Poslední otázkou je, jak na Revolutu reinvestovat dividendy. Je to jednoduchý, dividenda se vždycky připisuje přímo na váš investiční účet, takže když pak jdete nakupovat, tak ji můžete hned využít. Zatím se to nedá bohužel automatizovat, každopádně se třema nákupama měsíčně zdarma bych investice neměla být problém. Třeba teď mi přišla dividenda 5 dolarů z Energy Transfer, takže vezmu svůj vklad 200 dolarů, vezmu tu dividendu a v pondělí, až budu nakupovat, tak nakoupím za 205 dolarů. Tím je dividenda reinvestovaná a já jsem happy. Doufám, že jsem na všechno odpověděl dostatečně, pokud ne, tak se neváhejte doptat v komentářích. Příští týden zvažu udělat video buď na téma prodej akcí, nebo takový víc motivační o tom, jak se z dividend vlastně stane pasivní příjem. Pokud máte preferenci, hoďte to taky do komentáře a pokud jste se dneska něco naučili, tak dejte like a investujte s rozumem. Čau za týden.